Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče, hráčkyně a všechny nedočkavce u další speciální epizody, kde se podíváme na novinky, které nás čekají do hry The Hunter Call of the Wild, a to už od 3. prosince tohoto roku. A bude toho opravdu hodně, pojďme si to jenom připomenout, čeká nás nová lovecká mapa, čeká nás nový lovecký pes a čekají nás 3 nové zbraně. Kanál Krobot jako partner Expansive Awards získal přístup do Early Accessu všech 3 DLC a od pátku 29.11. od 18 hodin je možný začít streamovat veškerý nový obsah, takže my se v pátek na speciálním livestreamu podíváme na všechny 3 nové věci, to znamená mrkneme se na nový lovecký park nebo rezervaci, vyzkoušíme loveckýho psa a samozřejmě podíváme se i na ty zbraně. Součástí bude určitě trénink střelby z brokovnice v rámci té nové střelnice, která tam je a která mě z toho teda nadkla jako nejvíc. Než se do toho ale pustíme, tak určitě mrkněte do popisku pod videem, kde je odkaz na Discord kanálu Krobot, na Instagram a samozřejmě pokud nemáte ještě odběr, tak určitě dejte, ať vám nic neunikne. Pojďme se podívat do představení nové mapy Salsvien, tak jak zatím byla uvedena v rámci speciálního expanzive streamu. Salsvien je lovecký pár z oblasti Německa, je to reálná oblast, která opravdu existuje. Nevím, jestli tak, jak je znázorněná ve hře, jestli tak vypadá i v tom reálu. Každopádně lovecký park z oblasti Německa, my už jednu mapu z Německa zmáme v rámci hry, je to Hirschfelden. Co mají tyto dvě společný, jsou maximálně ty sklízený pole s těma balíkama slámy, to je jediná podobnost. Salsvien je speciální park určený pro lov ptáků, to je důležité si říct, že je to opravdu pro lov ptáků. V této oblasti můžete lovit celkem 15 druhů zvířat, z toho jenom 3 jsou klasický zvířata třídy 2, je to liška obecná, mýval severní a psík mývalovatý. Jinak zbylejch 12 jsou ptáci, který na této mapě můžete lovit. Je to husa velká, husa tundrová, bažaň obojkový, což bude mimo jiné nový grade 1, tetřívek obecný, králík divoký, hohol severní, čírka obecná, kachna divoká, hvízdák eurazijský, polák chocholačka a potom 2 nové druhy, kopřivka a polák malý. Takže kompletně přizpůsobený na lov ptáků, všechno jsou to jedničky. Bude zajímavý, jak se budou dát lovit v rámci té malé oblasti, je to hodně taková, řekněme, mokřadová oblast, plno vody, plno nějaké trávy, řekl bych, že minimum těch lesů, v tom to bude určitě zajímavý, ale je potřeba říct, že je to fakt jako oblast nebo lovecký DLC, který je výhradně určený pro milovníky lovu ptáků, kteří si to tady určitě užijou a kterým je tato mapa konkrétně přizpůsobená. Otázkou je, jestli budou vznikat i další nějaké lovecké oblasti, které budou přizpůsobeny něčemu jinému. Třeba mě napadla lovecká oblast přizpůsobená lovu krokodýlů. Co mě teda hodně jako nadchlo a co se mi líbilo, na co se hodně těším, tak součástí této mapy bude i střelnice, kde bude možný na vlastně hliněný holuby trénovat střelbu z brokovnice. A to je to, co já jsem potřeboval, protože to se nikdy nedalo natrénovat, nikdy nebyla ta možnost a teď to tady je. Takže pro mě to dává velký smysl tady v tom trénovat tu střelbu z brokovnice. To, co jsme viděli v rámci streamu, bylo hodně zajímavé. Těch možností, jak je možné ty holuby jako pouštět, je tam fakt jako hodně. Jeden, dva, zleva, zprava, náhodně, cíleně. Jako fakt jako to se mně moc líbilo. Takže jestli já se na něco těším, tak to je určitě trénink střelby z brokovnice na té střelnici. To mě fakt jako zaujalo. Já už jsem byl na nové mapě, mám z toho nějaké poznatky. Určitě nezapomeňte přijít pátek na speciální livestream, kde si právě i střelbu na nové střelnici určitě vyzkoušíme. Součástí představení Expansive Awards bylo i představení nového německého krátkosrstýho ohaře, což bude další DLC. Nový pes přichází do hry, vedle Bloodhounda a Labradora tam budeme mít teda ohaře. Každý z nich má nějakou svoji schopnost, co umí dělat, to znamená ten Bloodhound, který ho tam máme od začátku, nebo který tam je nejdýl, tak ten umí dostupovávat zvířata, to znamená, pokud něco střelíte, tak on vás potom po té stopě toho zvířete dovede k trofeji.
Labrador umí nosit a portovat, to znamená to, co střelíte velikost 1, tak to vám dokáže donést. No a novej ohař bude schopen stopovat nestřelený zvířata, to znamená, pokud zachytí nějaký pách nebo stopu, tak bude umět dovést toho lovce k tomu zvířeti a bude umět signalizovat, jestli se blížíte, neblížíte, jak jste daleko a takhle. Takže to bude určitě pomocník, navíc by měl být schopen i rozhánět tu zvěř, to znamená, pokud tam budete mít nějaký ptáky, tak by je vlastně uměl donutit, jako vzlítnout, aby byste je mohli potom jako střelit. Takže máme tři psy, ty mají tři nějaké speciální vlastnosti, co umějí dělat, no a v rámci toho nového updateu, který do hry přijde a bude to vlastně dostupný pro všechny hráče, tak bude ta možnost kombinovat schopnosti těchto psů. Musíte mít víc jak jedno DLC a pokud budete mít víc jak jedno DLC psa, tak ty psy, který vlastníte, který si můžete koupit, tak jejich vlastnosti můžete kombinovat. Každému psovi budete moct přiřadit, kromě jeho unikátní schopnosti, tak budete moct mu přiřadit ještě druhou unikátní schopnost, ale bude to vždycky jenom toho psa, co vlastníte. To znamená, pokud si nekoupíte novýho ohaře, máte jenom Bloodhounda a Labradora, tak budete na Labradora nebo na Bloodhounda vždycky moct přidat tu speciální unikátní vlastnost toho druhého psa, ale nebudete moct využít speciální schopnost toho ohaře, pokud si to DLC nekoupíte, takže to je důležité vědět. Jinak za mě je to hodně dobrý, bude zajímavý, jak si to budou hráči kombinovat, každopádně já bych si chtěl určitě na svého nového ohaře implementovat tu vlastnost toho Bloodhounda, to bude asi to, co budu dělat, ale úplně si dokážu představit, že na Labradora se bude určitě hodit implementace těch schopností toho ohaře, anebo opačně na ohaře toho Labradora, hlavně pro ty lovce ptáků, protože budou mít vlastně dvě v jednom, budou mít toho psa, který bude aportovat a ještě budou mít toho psa, který třeba bude umět rozhánět. Hele, to je super, vypadá to, že nám do hry přijdou časem ještě další psy, loveckých psů asi bude plno, takže uvidíme, kteří to budou, každopádně toto je moc zajímavý vylepšení v rámci hry a budou tak moc lidi chodit, nebo lovci budou moc chodit s těma svýma psama, třeba i s těma, který se jim líbijou. To znamená, pokud někdo chtěl chodit s Labradorem, ale nechtěl lovit ptáky, tak teď tam bude ta možnost. Máme za sebou malej, krátkej, stručnej výtah toho, co zmiňovali tvůrci Expansive Awards v rámci svého speciálního streamu. Samozřejmě my se na všechny věci, které se s novým obsahem pojí, podíváme už v pátek na speciálním livestreamu v rámci Early Accessu do nové mapy s novým psem a s novýma zbraněma a samozřejmě i na nové střelnici. Takže nezapomeňte dát odběr a nezapomeňte, že v pátek v 18 hodin rozjíždíme první livestream z nové mapy, no a v sobotu už možná pojedeme lov na nový Great Vanny. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando!